Jo. Tak pojďte. Drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu, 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 vrbu. A už to dál neumím. A pak jsem se taky ještě učila. Vrt Petr. Vrt Petr, vrt Petr, vrt Petr, vrt Petr, vrt Petr. A dokonce mi z toho ráno vyšel vrt prd. A to teda asi není dobře, že? Tak můžem začít říkat pohádku? Jo! Já si ráda poslechnu, co říkala Markétka. Můžeš mi to ještě říct, Markétko? Už nevíš, dobře. Tak budeme poslouchat pohádku.